Primární prevence je důležitá součást výuky školy. V letošním roce jsme se poprvé pokusili zorganizovat třídenní program, do kterého jsme zapracovali různé oblasti prevence. Do projektu byli zapojeni všichni žáci naší školy a samozřejmě témata a úkoly jsou uspůsobeny jejich věku. Ve středu a ve čtvrtek byl program postaven převážně na práci třídních učitelek. Pomocí videoukázek a diskuzí se probíraly témata jako například tolerance, vzájemné vztahy, kouření nebo šikana. Hlavní část celého třídenního programu se pak uskutečnila v pátek v areálu Dlouhé záhony pro první stupeň a v okolí školy pro druhý stupeň. Pro žáky jsme připravili různá stanoviště a jednotlivé třídy postupně přecházely od jednoho stanoviště ke druhému. S realizací jednotlivých aktivit nám výrazně pomáhaly různé organizace. Například Městská policie Trutnov organizovala střelbu ze vzduchovky, Báňská záchranná služba Odolov předváděla ukázku záchrany z těžko přístupných míst a Policie České republiky zajišťovala jízdu zručnosti. Do projektu se zapojili i dobrovolní hasiči, zástupci BESIPu a studentky střední zdravotnické školy v Trutnově s ukázkou první pomoci. Velkým přínosem byla také Bezpečnostně právní akademie Malé Svatoňovice, která dodala pomocníky na stanoviště a zároveň zajistili ukázku sebeobrany. Velmi zajímavý byl také ukázkový program práce s policejním psem a hasiči předvedli záchranářskou práci ve výškách. Pro příští školní rok jsme již pro tento program získali finanční dotaci z Královéhradeckého kraje. Tak ještě týden a pak už hurá prázdniny. Pro Blavku TV Karolína Řeháková.